Je 24. září a to znamená, že je světový den goril. Zoo Praha chová gorilu nížinou. Jejíž počty se odhadují v rozpětí mezi 150 až 200 tisíci jedinci. Za posledních 20 let se však jejich početnost údajně snížila až o 60% a uvádí se, že v nejbližších několika desetiletích jí hrozí vyhynutí. Deštné lesy rovníkové Afriky, ve kterých gorily žijí, totiž závratnou rychlostí mizí z důvodu těžby dřeva a surovin, například na výrobu mobilních telefonů. Do narušeného lesa se navíc snáze dostanou pytláci, kteří tyto mírné lidoopy loví pro žádané maso. O to důležitější jsou aktivity na ochranu goril v přírodě, které patří již řadu let k prioritám pražské zoo.